Čau všichni, vítejte na tomhle kanále, kde se pokusím jít k milionu dolarů pomocí investování do akciových trhů. Tohle je moje portfolio, které má momentálně asi 31 akcí a momentálně má hodnotu asi 30 tisíc dolarů, což na přepočet Česk na český je něco okolo 70 tisíc, jestli se nepletu, něco pod. Um, což není špatný, ale rád bych to, rád bych to zvedl. Tady se můžete podívat na jednotlivé pozice a já se o nich budu bavit o jednotlivých pozicích víc, proč je vlastním, co to je za společnosti. Jenom bych vás rád všechny upozornil, že nejsem investiční poradce, takže tohle nejsou rozhodně rady. Tohle je víceméně pouze moje portfolio a určitě nedoporučuji, abyste ho jen tak kopírovali bez toho, aniž byste udělali nějaký, nějaký svůj vlastní průzkum trhu. Jak si můžete všimnout, pro investování používám platformu eToro, kde mě můžete kopírovat, protože jsem populární investor. Nicméně vám to značně nedoporučuji, protože eToro má svoje poplatky, když mě kopírujete. A já nedělám tolik investicí, většinou když udělám, nebo tak frekventně, když udělám nějakou investici, tak to mám na delší časový horizont. Takže když se budete dívat na moje videa na YouTube, tak budete mít všechny informace, které potřebujete a vůbec nemusíte platit žádné poplatky e -toru. OK, tak pojďme se podívat na to akciové portfolio. První akcie je Match, Match Group, což je, což je vlastně Tinder, jestli znáte Tinder. Pravděpodobně pokud jste mladší, tak víte o co se jedná. Řekl bych, že Tinder je velice populární především pro, pro mladší, a má před sebou kvalitní růst, řekl bych. Já bych řekl, že může růst ta společnost, dejme tomu, 15% 15 až až 20% ročně. Záleží v jak dlouhém časovém horizontu. Samozřejmě, teď se bavíme o růstu nějakých earnings per share, neboli zisku na akci, nikoli růstu v akciové ceně. To samozřejmě netuším. Nicméně můžete si všimnout, že ta pozice byla docela povedená. Já vlastně jsem to nakoupil víceméně úplně na tom, na tom dnu. Jo, jsem to vlastně nakoupil za nějakých 49 dolarů necelých. Takže tohle je pozice, která je hodně nahoře. Nicméně myslím si, že je to tak kvalitní společnost, že se vyplatí držet i za tuto cenu, Nicméně, už momentálně na této ceně nehodlám přidávat do té pozice. Rád bych přidal, ale to by musela ta cena jít dolů. Kdyby byly nějaké špatné zprávy, tak je možné, že ta cena akcie půjde, půjde níž. Tak to bych zauvažoval o, o tom, že bych přikoupil nějaké akcie. Další společnost je jd.com. Nevím, jestli to znáte, to je čínský, vlastně takový Amazon Číny. Dá se nad tím přemýšlet. Má vlastně Uh, největší podíl na čínském trhu, uh, co se týče uh, přímých zákazníků, neboli ne, ne biznesu, ale zákazníků, um, a vlastně má svoje vlastní distribuční síť a takové věci. Celkově si myslím, že Čína má velice rostoucí ekonomiku a rostoucí střední třídu. Uh, to znamená, že lidé tam jsou schopni utrácet víc a víc, a myslím si, že JD. A bude profitovat z tohoto trendu. Navíc v Číně ještě spousta lidí nemá přístup k internetu a spousta lidí ještě nenakupuje online. Proto si myslím, že JD má před sebou solidní růst a to jako v několika letém horizontu. Další společnost je Baba, Alibaba, kterou pravděpodobně znáte, AliExpress. AliExpress je jeden z e-shopů, které Alibaba provozuje. V Číně je to velice populární. Expanduje různě i po Evropě, jak jste si mohli všimnout. Třeba u nás si myslím, že AliExpress je velice známý obchod. Vlastně v Číně to má větší podíl na tom trhu, kdy se prodává společnostem, než úplně zákazníkům, jako lidem. V tom je JD lepší, ale, ale Alibaba má pořád velice solidní podíl na, na všech těch trzích. Um, Alibaba má navíc cloudový biznes, který je velice profitabilní a především v Asii uh, je největší zprostředkovatelem toho cloudu uh, totálně předběhl Amazon, takže uh, Alibaba si myslím, že je velice dobrá, dobrá společnost. Uh, opět rád bych přikoupil, ale uh, na těchto cenách to nehodlám dělat. Další společnost, kterou vlastním v akciovém portfoliu je Activision Blizzard, uh, což je herní společnost. Um, těmto společnostem se v době pandemie docela dařilo. Můžete si všimnout, že jsou 56% je tam profit nebo nějak tak. A, a, jo, je to vlastně z důvodu toho, že lidi zůstávali doma a hráli více hry. To znamená, zisky těchto společností šly nahoru. A, logicky. Ale já to držím, nedržím to kvůli tomu, že je pandemie. Když se, když se podíváme na to, kdy jsem nakupoval, tak jsem nakupoval ještě v roce 2019, což bylo vlastně před pandemí. Já jsem to kupoval kvůli tomu, že si myslím, že ten herní průmysl bude růst a myslím si, že Activision Blizzard má solidní pozici na to, aby, aby z tohoto růstu profitoval. Další společnost je Facebook. Každý zná Facebook, Instagram, WhatsApp, to všechno vlastní Facebook. Nakupoval jsem to teďka v pandemii, hlavně. No, můžete si všimnout v dubnu a březnu. Uh, hodně, protože si myslím, že uh, to byly akcie Facebooku šíleně levný, uh, protože vlastně jim nějak ta pandemie neublížila, nebo ano, ublížila jim, co se týče uh, zisku, jo, a samozřejmě byly tam nějaký nepříjemné zprávy ohledně nějakých, nějakých velkých společností, které zastavují, uh, zastavují jejich reklamní kampaně na Facebooku ale to jako pro tak velkou společnost jako Facebook víceméně nic neznamená. Uh, což se vlastně ukázalo i, i na těch posledních uh, kvartálních výsledcích, kdy, kdy Facebook uh, totálně rozdrtil uh, představy analytiků. Uh, dále máme Electronic Arts, což je opět společnost, která uh, je zaměřená na hry, jo, třeba Fifa a takové různé velice známé hry. Um, to jsem kupoval víceméně ve stejnou dobu jako Activision Blizzard. Opět si myslím, že obě dvě společnosti jsou na tom velice podobně. A jak si můžete všimnout, oni se docela mají i podobný, jíbou uh, se podobně ty, ty ceny, protože samozřejmě operují ve stejném trhu. Uh, dál jsem kupoval Twitter. Uh, Twitter si myslím, že má solidní potenciál. Já jsem vlastně Twitter kupoval někdy v pandemii. Jo, kdy si můžete všimnout, tady skoro na tom dně, víceméně. Ale um, to jsem vlastně kupoval kvůli tomu, že jsem viděl, jak se, jak se na Twitteru uh, vlastně všechno řeší. Uh, spousta uživatelů začala používat Twitter a uvědomila si, že je to docela fajn. Uh, a myslím si, že Twitter by mohl benefitovat z toho. Jo. A to se opět zase ukázalo na těch výsledcích, kde oni měli šílený nárůst v, v, počtu uživatelů. Což si myslím, že z dlouhodobého hlediska Twitteru že i když teďka samozřejmě, jelikož bude recese, tak, tak útraty společností na, na, advertising budou nižší, pochopitelně. Další společnost není tak známá, je to CyberArk. CyberArk je víceméně Nějaká kybernetická společnost, která se zaměřuje na kybernetické zabezpečení. Uh, jedná se před, především o takzvaný privileged access, uh, nevím jestli vám to úplně něco říká a myslím si, že úplně nemám čas to tady vysvětlovat. Nicméně ta společnost operuje v, ve, v rostu, narod, narostoucím trhu. A samotná ta společnost si myslím, že by mohla být cílem nějaké akvizice z nějaký, od, od nějaké z větších společností, třeba Intel nebo Cisco. Uh, potom máme AbbVie, což je, což je vlastně americká společnost, společnost. Uh, to jsem kupoval kvůli tomu, že ta cena byla velice nízko. Uh, přišlo mě to podhodnocené uh, na základě uh, Discounted Cash Flow. A... Uh, uh, Myslím si, že z dlouhodobého hlediska uh, ta firma bude se jí dařit, nicméně má spoustu dluhů, uh, proto je ta pozice taky menší, um, ale myslím si, že mají ohromný cash flow, takže by to mohli splatit. Um, dále máme Google, každý zná Google, uh, Google vlastní i YouTube a ostatní sociální sítě. Uh, Skvělý balance sheet, neboli skvělý, skvělý má ohromně, ohromné množství peněz, A to znamená, že může teďka nakoupit, použít ty peníze pro, pro různé akvizice. Dále máme Xiaomi, což je společnost, kterou jsem koupil nedávno relativně, vlastně bylo to až po pandemii, nebo po, po tom, co se, co se trhy odrazily od dna a myslím si, že nebo Xiaomi jsem kupoval kvůli tomu, že uh, jejich produkty jsou pro uh, zákazníky nejlepší, co se týče poměru uh, cena-výkon a myslím si, že ta společnost uh, má ohromný potenciál růst uh, když si vememe vš všechny ty segmenty, ve kterých operuje uh, a vememe si jejich produkty, tak opravdu jsou to většinou Uh, jedny z nejlepších produktů, co se týče poměru cena a výkon. Uh, dále máme zlato, uh, neboli Gold, Gold ETF. Uh, a to zlato je teďka taky docela vysoko, o 27% profit. Uh, to zlato jsem začal kupovat uh, vlastně už minulý rok jo, a teďka jsem něco přikoupil v, uh, na začátku té pandemie. Ale celkově ta... ta já to beru jako hedge bet trošku a celkově se snažím o, o lepší diverzifikaci toho portfolia, kdy jsem přidal trošku zlata. Myslím si, že v dnešní době, když teďka americká centrální banka pumpuje do ekonomiky miliony a musí samozřejmě ty miliardy a musí ty peníze někde tisknout, tak myslím si, že inflace půjde nahoru a samozřejmě ono částečně i z toho důvodu šly akcie nahoru mimochodem ale myslím si že zlato je, je um, velice dobrá úschova uh, a také slouží dobré diverzifikaci toho portfolia uh, potom máme Baidu což je víceméně Google Číny dá se tomu tak přezdívat je to vlastně největší uh, vyhledávač v Číně um, myslím si že ta společnost, jsem ji vlastně začal kupovat, protože mi přišla podhodnocená, jelikož vlastní podíly v dalších společnostech má kvalitní cashflow a vydělává relativně hodně peněz na to, jakou má hodnotu ta firma. Čeho se trošku bojím je, že to je prostě čínská společnost a viděli jsme třeba na nějakým Luckin Coffee, do kterého jsem teda neinvestoval, ale samozřejmě je to taková, takový, takový, menší, menší zádrhel u těch čínských společností, že nejsou tak regulované jak americké společnosti, takže se může stát, že ty čísla jsou totálně vymyšlené. Nicméně u Baidu se toho tolik nebojím, protože opravdu ty, ty statistiky vyhledávání ve jsou velice solidní a ano, to jako potom z toho máte určitě i profit. Dále máme Disney, což pravděpodobně každý zná. Uh, Disney Plus, Disney, Disney Parky uh, a celkově vlastní to ohromné množství franchise, když, když vlastně si koupíte, já nevím, v hračkářství nějakého uh, panáčka Spidermana, tak, tak, z toho má Disney peníze, protože Disney vlastní copyright na, na, na obrovské množství uh, značek, jo, třeba Spiderman. <laughs> a samozřejmě další, Johnson Johnson, obrovská americká firma, farmaceutická, platí dividendu a celkově je to taková jako společnost, která moc neroste, ale taková docela jistá, že se jí tak nějak nic nestane. VISA, to pravděpodobně každý zná, jo, mají vlastně uh, solidní zisky, uh, už momentálně nemají až tolik, až tolik růstu, ale celkově si myslím, že, že VISA z dlouhodobého hlediska bude... Mm, kvalitní, kvalitní akcie. Starbucks, tu jsem začal kupovat vlastně na začátku pandemie, jo, ještě docela brzo a, a vlastně Starbucks si myslím, že je velice kvalitní společnost, která má spoustu místa na, na růst, a může ještě otevřít spoustu nových franchise v nových zemích a v nových městech a, takže si myslím, že z dlouhodobého hlediska se jim bude dařit. Samozřejmě teďka v koronadobě, kdy je, kdy je spousta provozoven zavřených, se, jich, se jim tolik nedaří. A a OK jsou vlastně bondy neboli dluhopisy. Uh, to asi nemusím o nich tolik hovořit. Uh, potom je tu Momentum Index, uh, což je vlastně. Uh, něco jako S&P 500, uh, akorát uh, je to vlastně postavené na momentum investing. Uh, potom bond, opět bond ETF, neboli dluhopisy. A potom je to moje největší pozice, což je Berkshire, Berkshire Hathaway, uh, kam jsem investoval přes 6 tisíc dolarů. A ten, ten profit je velice slabý. Uh, ale samozřejmě já to mám na dlouhodobí, z dlouhodobého hlediska, a přišla mě ta firma extrémně podhodnocená. Jo, když vlastně si vememe, že ta, ta firma Berkshire se... se uh, její tržní kapitalizace byla vlastně rovna tomu, co ta firma vlastní. Jo, to znamená, kdyby se ta firma dneska zkrachovala a prodala všechen majetek, tak vlastně na tom ten akcionář nic neprodělá. Jo, samozřejmě, ale ta firma bude dál jako růst, protože vlastní firmy, které, které budou... Uh, dál růst. Takže uh, myslím si, že Berkshire je velice kvalitní společnost, proto do ní také investuju tolik. Uh, potom je tu další dluhopisy, ale QQQ to je vlastně Nasdaq ETF, to znamená vlastně Nasdaq uh, neboli všech těch 100 uh, hlavně technologických společností, uh, kde vlastně je to rozděleno těch 1000 dolarů mezi ně. Dále máme Booking, a to už jsou společnosti, ve kterých máme ztrátu. A booking, který jsem začal kupovat pravděpodobně moc brzo. Jo, ještě jsem to nakoupil za, za docela, docela zadraho. Nicméně, když jsem počítal pomocí Discounted Cash Flow hodnotu Bookingu, tak mně to vyšlo okolo 2100 na akci. A myslím si, že celkově Bookingu se bude dařit z dlouhodobého hlediska spousta, má ještě spoustu místa na, na růst, a myslím si, že spousta lidí teprve začne využívat Booking. A potom tu máme ATT, což je vlastně takové americké O2, kdy, které vlastní například i HBO a, a vlastně hlavně, hlavně bude profitovat z 5G a takových věcí. Nicméně zatím je to ta akce dole. A, Realty Income Corp, což je vlastně REIT, neboli Real Estate Investment Trust, neboli podílový fond na nemovitosti, řekl bych česky, kdy vlastně já se o nic nestarám a oni vlastní nemovitosti jo, a hlavně vyplácí velice solidní dividendu. Ta pozice je teďka dole, protože oni vlastní především ty nemovitosti, které jsou nějakým způsobem spojeny s obchody a hlavně takové ty a ne úplně ty obrovské, obrovské nákupní centra, ale spíš takové menší budovy, ve kterých se nachází různé obchody, jako třeba Walmart a tak dále, nebo v Česku asi ekvivalent Walmartu by mohl být třeba Albert nebo něco takového, tak vlastně tu budovu vlastní. A jo, ta akce je dole, ale pořád to držím, myslím si, že z dlouhodobého hlediska se, se, se jim bude dařit dobře, jakmile ta pandemie vlastně skončí. A potom je tu nejnovější pozice, což je Fraport, a frankfurtský, vlastní frankfurtský letiště, samozřejmě další letiště, například letiště v Ljubljáně, vlastní podíly v dalších letištích. A ta akcie je šíleně dole, především kvůli pandemii, jo, protože samozřejmě se nelítá. A je pravděpodobné, že i vlastně příští rok ta, ta letecká doprava bude mnohem nižší. A nicméně, z dlouhodobého hlediska si myslím, že ta akce je velice levná. Takže proto jsem se rozhodl částečně nakoupit a ještě budu čekat, uvidím prostě za pár měsíců, možná přikoupím uvidíme, jak se bude vyvíjet situace ohledně koronaviru a ohledně vakcíny a tak dále. Potom tu máme Store Capital, což je opět další read, kde, který vlastní především opět takové ty budovy, ve kterých se nachází třeba Walmart nebo nějaké takové obchody. nebo nějaké jako větší obchody prostě a opět je to dole především protože musely být ty obchody zavřený a není jistý, jestli dostanou ty nájmy nebo jak, jak to bude uh, jak, jak, to bude vlastně celé probíhat uh, potom je tu Welltower což je opět americký rýt, který uh, vlastně se zabývá nějakým, nějakými budovy pro seniory uh, který je velice dole kvůli především kvůli koronaviru, protože tam se to šířilo v těch domovech pro seniory hodně a tak se toho investoři bojí prostě jestli a lidé nepřestanou tam chodit a což si myslím, že není úplně um, jako reálné myslím si, že lidi pořád budou potřebovat uh, takovouto službu uh, a poslední uh, s největší ztrátou je SPG Simon Property Group uh, což je opět americký reed uh, který vlastní takové ty obrovské nákupní centra Jo, ty, ty velký nákupní centra, především v Americe, tam je ten největší problém, že prostě byly zavřeny. Byly zavřený a ta situace ohledně menších budov je lepší, protože spíš vám otevřou nějaký jednotlivý obchod, než obrovský nákupní centrum, který, kterým vám projde denně, já nevím, desetitisíce lidí. Jo. Takže tam ta akce šla velice dolů, ale myslím si, že z dlouhodobého hlediska se jim bude dařit navíc mám ještě spoustu dolarů v keši. jo mám přes 5000 dolarů v keši a jsem připraven něco nakoupit, nicméně nic mi nepřijde momentálně atraktivní takže to je vlastně asi pro dnešní video vše jestli se vám to líbilo, hoďte odběr a chtěl bych dávat každý týden nějaké video a nějakým způsobem vás updatovat ohledně tohoto portfolia, jestli jsem udělal research nějaké společnosti a na co jsem přišel a jestli jsem něco nakoupil, po případě prodal. Jestli se vám to líbilo, hoďte like, ať to vidí víc lidí a to je všechno. Tak zatím ahoj.